odmala jsem byl zvyklý na to hrát na PlayStation. Bylo to moje vlastně nejoblíbenější konzole, na který si zahraju, protože jsem nikdy neměl vlastně počítač pořádně. No a tak jsem byl vždycky zvyklý na PlayStation a ne na nic jiného. Ale teďka v posledních letech jsem přemýšlel, že bych si koupil nějakou konzoli do ruky. Typu Nintendo Switch, Steam Deck nebo Asus ROG. Ale vlastně, protože obdivuju PlayStation a jsem spokojený v tom systému, tak jsem doufal, že PlayStation vydá zase něco jako PlayStation Vita, nebo něco takového. No a nakonec se to stalo, protože koncem minulého roku vyšel PlayStation Portal, což je prostě malá konzole do ruky. Pozor, samo o sobě to nemá systém, ale pouze to sdílí do domácí PlayStation 5, takže potřebujete PlayStation 5 na to, abyste s tím fungovali, ale to já naštěstí mám. Takže jsem se rozhodl, že to koupím a dneska vám ukážu výhody a nevýhody, proč je to možná právě pro vás. Takže jdeme na to. Máme to krásně zabalené v bublinkové folii, teda je to pořádně zabalený. Tak tohle zahodíme. Oproti tomu, jak to bylo v úvodu, tak je celkem malá, nebo čekal jsem jí vlastně o dost větší. No a jdeme tu samotnou konzoli otevřít. Tak. To má se nám otočit. Tak, máme to otevřené. Jo, a už to klasická šoupačka. Budu vyšoupnout. Tak. Vypadá to teda nádherně, líbí se mi to, vypadá to jak krabička od bot, což je zajímavý. Další vyšoupávačka. Je to teda krásně zabalený, přijde mi jak kdybych otvíral nějaký Apple produkt, je to fakt jako povedený. A tady už je klasická víračka. Tak, PlayStation Portal. Máme tady manuál, který teda nebudu číst, snad to nějak zvládnu bez něj. Pečlivě zabalený PlayStation Portal. Nevím, z jaký strany to má být otevíratelný. Teď přemýšlím, že to mám celý naopak. A tak, já si takhle vytáhnu. Wow, to vypadá úžasně. Se odložím. Vytáhneme to z pouzdra. A ty bláho, OK. To je velký, to je hustý. První dojmy, vypadá to jako klasický PlayStationovský ovladač, ale uprostřed s velkou obrazovkou. Tak, podíváme se na kabely, co k tomu je, na co se to nabíjí. Takže já to otevřu. Tak a je to na klasický C-čko. To je taková klasika. A já jdu schválně udělat tu nejlepší část a to je to odstrhávání té folie. Dobře. Wow. Tak, folie dole. Přiznám se, je to celkem těžký, ale zas oproti Nintendo Switch je to nic. Tak, už tady máme krásné logo PlayStation. Mimochodem obrazovka je dotyková, což je paráda. A teďka po bocích uvidíte parametry obrazovky, když tak si tohle video pauzněte a můžete si to detailně pročíst. Abych když tak mohl nějak to nastavit. Tak, select your language, tak vybereme teda češtinu. Tak. Teď se teda připojíme k internetu. PlayStation Portal mám právě zaktualizovaný. Trvalo mi to asi 20 minut, než se to zaktualizovalo, ale pokud máte samozřejmě slabší internet, tak vám to bude trvat klidně hodinu. No ale, mám tady přihlášení k PlayStation 5. Já to teda udělám skrz mobil, když tak přihlášení musíte mít PlayStation app, no a já se teďka jdu teda naskenovat tenhle QR kód, který mě přesměruje přímo do aplikace, schválit a OK. Tak, a mezi tím na PlayStation Portálu se nám ukázalo rovnou tohle. Vyberte systém PlayStation 5. Tady si vyberu. Spárováno. Úspěch! Tak. Už se nám to začíná párovat teda. A teď se nám to teda připojuje. Takže schválně, jak dlouho to bude trvat.
tady připraveno k hraní, takže křížkem dáme hrát. A jsme tady. OK. Přiznám se, od uvádějícího skoro 4K obrazu se nám to přesunulo nějakýho ani ne Full HDčka. Teda stlumím to, protože to řve jako prase. Tak, zkusíme načíst teda Fortnite. Tak, připojili jsme se úspěšně do Fortniteu. Tak, to je důležitý. A proto tohle video právě končí. Pokud tohle video bude mít aspoň trochu úspěch, pokud na tomhle videu dáte nějakých 15 lajků, tak natočím druhý video, kde na tady tom PlayStation portálu hraju Fortnite. A budou tam 2 kamery, jak záznam ze hry, který bude točený přímo z PlayStation portálu, tak tam bude samozřejmě druhá kamera ze Zora. Tak, pokud se vám tohle video, budu rád za like, doporučuji dejte odběr se zvonečkem, abyste nepřišli o to druhou část videa. Popřípadě neskusíme se tam jenom Fortnite, ale další třeba kompetitivní hry, jestli je možné to s tím hrát. Přeju vám hezký zbytek dne a čau. Ask you what you were up to tonight, baby. Yeah, 'cause you ain't even look my way, no. I seen you better, what's on your mind, girl, off this Friday.